Duchovní pohodlnost spočívá v tom, že lidský duch je většinou příliš líný, aby o něco skutečně usiloval. Je líný hledat, líný zkoumat, líný pracovat na sobě, líný zkoumat to, co je správné místo toho, co jen hezky zní. Lidé vždy ve všem šli naopak a cestou pohodlnosti, přičemž cesta pravého duchovna vyžaduje naši aktivní práci. Duchaplný život je aktivní a živý a ve stvoření platí zákon pohybu, který říká, že co nevyvíjí duchovní síly, co ztrácí pohyb, to upadá do duchovního spánku a pomalé smrti. I rybě, která neplave, časem zakrní ústrojí na plavání natolik, že uhyne. Duchovní zralost jde ruku v ruce s neustálým pohybem a to se línému lidskému duchu mnohdy nelíbí. Všechno by chtěl jako na zlatém tácku a pak, když to dostane, by si to nejradši vyškrtl ze seznamu. Určitý duchovní stupeň však vyžaduje neustálé vyvíjení sil, aby se člověk na této úrovni i udržel. Lidé si většinou vybírají, čemu věřit jen podle toho, zda se jim to líbí nebo ne, jestli to lichotí jejich slabostem a zapadá do toho, co si přejí, ne podle toho, co je správné. Zvláště ezoterika staví na takové duchovní lenosti. Učí lidi meditovat a neřešit svět kolem sebe. Ještě se k tomu přihodí učení lichotící dalším slabostem a je dokonáno. Duchovní pohodlnost souvisí také s duchovní zodpovědností. Mnozí nechtějí věřit, že všechny naše činy nám přinesou ovoce, a to povznesení nebo úpadek. Nevěří v boží trest a nevěří v boží soud. Nevěří, že vesmírem vládne spravedlivá a přísná boží ruka, tedy jeho neúprosné, neměnitelné zákony. Říkají, že takové řeči jsou strašení. Oni by raději poslouchali o kvítečcích. Přísná a skutečná pravda není jejich šálek kávy. Správně člověk kráčí tehdy, když nelétá na růžovém obláčku, ale je aktivní ve hmotě, tedy přetavuje duchovní sílu do hmoty. Správně člověk kráčí tehdy, když si je vědom zodpovědnosti spočívající v jeho jednání a je si vědom neměnitelných zákonů stvoření, včetně zákona zpětného působení, který zní, co člověk zaseje, to již sklidí. Duchovní ego. V lidech sídlí obrovská duchovní pýcha, duchovní ego. Dostane se nám trochu vyššího poznání a už se pokládáme za bohy. I když máme povědomí o jediném Bohu nad námi, všechno je pouze já. Mnozí si myslí, jak jsou nad věcí a vysoce pozdviženi nad ostatní. A přitom jsou často ještě méně hodní než ti, kteří se o duchovní oblast ani nezajímají. Mají to mnohem obtížnější, protože k cestě ke skutečné pravdě by se nejprve museli zbavit všech těchto zátěží, které si tak důkladně na sobě pěstovali. Proto takoví mají cestu ke světlu stíženou a někteří dokonce i nemožnou, protože nejprve by museli zanechat to staré, škodlivé, což oni samozřejmě nechtějí. Ženou se za takovým poznáním, kterému někdy ani oni sami nerozumí, jen aby byli něco víc. V domnění, že čím více vědí, tím více vzestupují, si sami házejí překážky pod nohy. Ano, čím více člověk ví, tím více se stává vědomější ve stvoření. Ale musí to být to správné poznání, ne duchovní omáčky.
Učení vytvořená člověkem bez vedení zhora nejsou ty pravá, protože v lidech sídlí mnoho slabostí a je v nich obrovská práce rozumu. Kde se v nás bere všechna ta duchovní pýcha? Proč se považujeme za tvůrce všeho? Víme tak málo o stvoření, o Bohu, že v té naší malé úlitě se cítíme jako obři. Přitom, kdybychom poznali obsáhlost stvoření, kdybychom alespoň kouskem vyciťovali, padli bychom v pokoře na kolena před tou velikostí a poznání naší malosti. V takovém poznání by v člověku nenašla místo žádná falešná duchovní pýcha. Vzpomeňme si na Atlantidu, která musela padnout jen proto, že se v nich probudila duchovní pýcha a sami se začali pokládat za pány stvoření. Byli upozorněni, ale neposlouchali. Člověk chce všechno vědět lépe než samotný Bůh, místo toho, aby v pokoře zkoumal pravdu. Člověk má v sobě boží jiskru, ale sám není božský. Nad hmotnou úrovní se nachází úroveň jemnohmotná, bytostná, duchovní a nakonec božská, přičemž každá z nich má ještě nespočet úrovní, tedy oddělení. V těchto úrovních jsou bytosti, které se byly, na rozdíl od lidí, ihned vyvinout a pyšní se ke cti boží. Jedině prastvořené bytosti v boží říši jsou stvořeni k obrazu božímu. A tyto se ještě nacházejí v obrovské dálce od stvořitele. Další bytosti v nesčetných úrovních až po spodní část duchovní říše, tedy původ lidských duší, jsou jen zrcadlením vyšších, ušlechtilejších bytostí. Ani ty nejušlechtilejší bytosti v boží říši neznají pravou podstatu stvořitele, protože on je jako jediný bezbytostný, zatímco všechno ostatní ve stvoření je bytostného původu. Jak si vůbec můžeme namýšlet, že jsme božští? Z vyciťování duše to nepochází, ale právě z rozumu. Taková domýšlivost pramení jen z nepochopení až z neschopnosti správného vycítění velikosti Boha a obsáhlosti jeho stvoření. Nemá to oporu, nemá to žádný pevný základ, je to jen falešné pozlátko, jsou to slaboduché řeči, je to příjemná a hřejivá peřina, kterou se ezoterici přikrývají. Když ztratím pokoru, ztratím i správný směr. My lidé se až při správné rozsvícení této jiskry sformujeme na vzdálený praobraz Boží, tedy není to automatické. Všichni jsme zde přišli jako duchovní semínka v pokoře se rozvíjet a formovat do ušlechtilejších kontur. Mnozí jsou takoví, co se nestotožňují s žádným učením, nevěří v nic kromě sebe, nevidí spásu a pomoc ani v Bohu, dokonce se sami pokládají za bohy. Oni jsou tvůrci, nepotřebují nic a nikoho, oni mají veškerou sílu v sobě. A ano, všichni máme v sobě veškerou sílu, kterou potřebujeme k tvoření. Ale odkud ta síla proudí? Z ničeho nic se v nás zrodila. Od koho proudí a kdo nás ji může zbavit? Používáme-li ji k nesprávnému jednání? Ke komu máme vzhlížet a děkovat mu za všechny pomoci? Ve stvoření je pouze jedna síla. Jde jen o to, zda ji využíváme správně, tedy k povznášení, nebo nesprávně a promarňujeme dary nám svěřené a pomocí nám předané. To, že pravda je subjektivní a že každý má svůj pohled na věc, jsou jen ezoterické řeči. Samozřejmě, že každý má svůj pohled na svět, svůj způsob života
Ale pokud hledáme skutečnou pravdu v otázkách duchovna, musíme ji hledat takovou, jaká je. Ne si ji přizpůsobovat vlastním představám. Jedině skutečná pravda dává obživu lidskému duchu a dokáže ho povznést. Pravda je živou potravou ducha. Jedině tak člověk najde Boha, protože Bůh sám je ta pravda. Největší úspěch temnoty není jen v tom, že zde nastolila materialismus a povýšila nízkost rozumu za pana vesmíru, ale že vytvořila téměř všechny falešné duchovní cesty, po kterých, když člověk kráčí, si ani sám neuvědomuje, že tato cesta vůbec nevede k vytouženému cíli každé lidské duše. Chybí nám totiž kompas. Temnota nás přesvědčí, že ten kompas nepotřebujeme, že jsme pány a víme, co děláme, ale není tomu tak. Tím kompasem je naše duše, náš vnitřní hlas a je to naše opěrná hůl v tomto stvoření, Boží hlas v naší duši. Správně člověk stojí tehdy, když je pokorný před Bohem. Jen s pokorou v duši může člověk najít skutečnou cestu ke světlu. Nedostatek pokory člověka ochuzí o zdravé vnímání a vyciťování. Pokřiví mu to celé vnímání duchovního života. Tak a to je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.